Cricket is a fun and fast game that is taking Czech kids and schools by storm. Did you think cricket was a slow game? Think again. Tím, že čím dál tím víc dětí chce zkusit a hrát kriket, tak na náš popud vznikají nové a nové týmy. Máme tady kroužky, kluby, pro kluky i pro holky, pro všechny věkové kategorie a jsme rádi za každého nového hráče. Pokud se chcete k nám přidat, tak potřebujete jen dobrou náladu a chuť si zaběhat. Být trenérem je velice jednoduchý. Stačí být komunikativní, pozitivní a jednou za týden se udělá čas. Pro více informací navštivte www.kriketovaakademie.com/protrenéry. Láska na první odpal.